Nama Vishnu Padaya Krishna Preshtaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swami Niti Namine Namaste Saraswate Deve Gauravani Pracharne Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Desha Tarne. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Jaya Jaya Sri Caitanya Jaya Nityananda. Jaya Daita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Jaya Jaya Sri Caitanya Jaya Nityananda. Jaya Dvaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Jaya Jaya Sri Caitanya Jaya Nityananda. Jaya Daita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Reading from Sri Caitanya-caritamrta of Krishnadas Kaviraj. Čteme ze Sri Caitanya-caritamrty od Krishnadase Kaviraje. Translation and commentary by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Překlad a komentář od jeho božské milosti A.C. Bhaktivedanty Swamiho Prabhupády. Dekhi Nityananda Prabhu Kahe Bhakta Gane Ei Rupe Nritya Age Hobe Grame Dekhi Nityananda Prabhu Kahe Bhakta Gane Ei Rupe Nritya Age Hobe Grame Dekhi Nityananda Prabhu Kahe Bhakta Gane Ei Rupe Nritya Age Hobe Grame Dekhi Nityananda Prabhu Kahe Bhakta Gane Ei Rupe Nritya Hobe Age Grame Dekhi Nityananda Prabhu Kahe Bhakta Gane Ei Rupe Nritya Hobe Age Grame Dekhi Nityananda Prabhu Kahe Bhakta Gane Ei Rupe Nritya Hobe Age Grame Dekhi Nityananda Prabhu Kahe Gane Ei Rupe Nritya Hobe Age Grame Dekhi Nityananda Prabhu Kahe Bhakta Gane Ei Rupe Nritya Age Hobe Grame. Ladies, please, Matajis, Devis.
Dekhi Nityananda Prabhu kahe garne ne. Ei rupe nritya age hobe grame grame. Dekhi Nityananda Prabhu kahe. Ei rupe nritya age hobe grame grame. Dekhi, seeing this, Nityananda, Lord Nityananda Prabhu, Nityananda Prabhu, Prabhu, the Lord, Kahe, says, Bhaktagane, unto the devotees, E rupe, in this way, Nritya, dancing, Age, ahead, Hobe, there will be, Grame grame, in every village. Upon seeing the chanting and dancing of Lord Sri Caitanya Mahaprabhu, Lord Nityananda predicted that later there would be dancing and chanting in every village. Když viděl zpívání a tancování pána Nityanandu, tak později pán předpověděl, že toto zpívání se rozmístí do každého města a každé vesnice. Purport by His Divine Grace Srila A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. This prediction of Sri Nityananda Prabhu's is applicable not only in India but also all over the world. That is now happening by His grace. The members of the International Society for Krishna Consciousness are now traveling from one village to another in the Western countries and are even carrying the deity with them. These devotees distribute various literatures all over the world. We hope that these devotees who are preaching the message of Sri Caitanya Mahaprabhu will very seriously follow strictly in his footsteps. If they follow the rules and regulations and chant 16 rounds daily, their endeavor to preach the cult of Sri Caitanya Mahaprabhu will certainly be successful. Překlad od jeho božské milosti A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupády. Poté, co uviděl zpívání a tančení to už jsme četli. Význam. Předpověď Šri Nityanandy Prabhua je použitelná není použitelná pouze v Indii, ale také po celém světě. Toto se nyní děje jeho milostí. Členové Mezinárodní společnosti pro vědomí Kršny nyní cestují od jedné vesnice k druhé v západních zemích a dokonce sebou vozí božstvo. Tito oddaní rozdávají rozmanitou literaturu po celém světě. My doufáme, že tito oddaní, kteří kážou poselství Sri Caitanya Mahaprabhua, budou velice vážně následovat striktně v jeho šlépějích. Pokud budou následovat pravidla a regulace a zpívat 16 kol denně, jejich úsilí kázat kult Sri Caitanya Mahaprabhua bude definitivně úspěšné. Nityananda Prabhu predicted it. Nityananda Prabhu to předpověděl. Chaitanya Mahaprabhu also famously predicted it. A Chaitanya Mahaprabhu to také slavně předpověděl. That Krishna consciousness, chanting and dancing of the holy names of Krishna would spread to every town and village in the world. Že vědomí Kršny, zpívání svatých jmen pána Kršny se rozšíří do každého koutu světa. Priti vite ache jato nagarati gram savatra pracha hoibe moranam. Srila Prabhupada did it. Srila Prabhupada to udělal. Therefore the whole world is eternally indebted to him. Proto je mu celý svět věčně zadlužen. They don't realize that they're indebted to him. Oni to nevědí, že jsou mu zadluženi. And we ourselves don't realize how indebted we are to him. A my sami si neuvědomujeme, jak moc zadlužení mu jsme. The more we appreciate Krishna consciousness, the more we advance in Krishna consciousness, the more we can appreciate the gift that Srila Prabhupada gave us. Čím víc děláme pokrok ve vědomí Kršny, tím víc můžeme oceňovat ten dar, který nám Srila Prabhupada dal.
our bhakti for Srila Prabhupada and our bhakti for Krishna, they rise together. Naše bhakti pro Srilu Prabhupádu a naše bhakti ke Krishnovi, tak oni narůstají společně. The more we appreciate Srila Prabhupada, the more Krishna blesses us. Čím více oceňujeme Srilu Prabhupádu, tím více nám Krishna žehná. And by appreciating Krishna more and more, we appreciate more and more the gift of Krishna that Srila Prabhupada gave us. A čím více oceňujeme Krishnu, tak tím více potom více oceníme ten dar Krishny, který nám dal Srila Prabhupada. In this purport, Srila Prabhupada, he leaves instructions as a legacy to his followers. A ve svém významu Srila Prabhupada zanechává pokyny pro své následovníky. We hope that these devotees who are preaching the message of Sri Caitanya-Mahaprabhu will very seriously follow strictly in his footsteps. My doufáme, že následovníci pána Chaitanya Mahaprabhu, kteří kážou jeho poselství, budou velice vážně a striktně následovat jeho šlépějích. Srila Prabhupada wrote, "We hope." A Srila Prabhupada napsal, my doufáme. He knows that everyone has their independence. On ví, že každý má svoji nezávislost. He said, he continues, if they follow the rules and regulations and chant 16 rounds daily, their endeavor to preach the cult of Sri Caitanya Mahaprabhu will certainly be successful. A on pokračuje, že pokud budou následovat 4 regulativní principy a zpívat 16 kol každý den, tak potom budou v rozšiřování kultu Sri Caitanya Mahaprabhu a úspěšní. So in glorifying Srila Prabhupada today, we should bear in mind that it's not just a verbal glorification. Když dnes uctíváme Srilu Prabhupádu, tak bychom měli si upomenout na to, že se nejedná pouze o slovní opěvování. We have to glorify Srila Prabhupada every day, at every minute. Musíme oslavovat Srilu Prabhupádu každý den a každou minutou. Not just by words, but by our actions. Ne jen svými slovy, ale svými činy. Of course, the words are also important. Samozřejmě slova jsou také důležitá. And it's natural. It naturally arises that we want to praise someone who is so praiseworthy. A přirozeně člověk chce opěvovat někoho, kdo je toho tolik hoden. We should be very thankful that Manidhar Prabhu is present with us today. Měli bychom být velice vděční, že s námi tady dnes může být Manidhar Prabhu. We should be thankful if he's present on any day. A měli bychom být vděční, že je s námi kterýkoliv jiný den. But as he has a serious addiction to praising Srila Prabhupada, so much so that even on Janmashtami, when he's supposed to be praising Krishna, he praises Srila Prabhupada. Jelikož on má závislost na tom, že musí pořád opěvovat Prabhupádu, až natolik, že na Janmashtami, kdy má opěvovat Krishnu, tak opěvoval Srilu Prabhupádu. Then we can just imagine today. There's only one problem. Only one problem with his lectures. Jenom jeden problém s těmito přednáškami. There's only we don't have 6 or 7 hours, which would be just enough for him to get started. Nemáme 6 nebo 7 hodin k dispozici, což by bylo to takový čas, kdyby aspoň mohl začít. He's like a volcano. It's just a beneficial volcano. To je taková příznivá sopka. So we become glorified by glorifying Srila Prabhupada. A my jsme oslavováni tím, že oslavujeme Srilu Prabhupádu. We glorify him because he glorified Krishna. A oslavujeme ho, protože on oslavuje Krishnu. We are also to glorify Krishna. A my taky chceme oslavovat Krishnu. Krishna is the central point of glorification. Krishna je středem veškerého oslavování. But he also becomes very pleased when his devotees are glorified. Ale on je také velice potěšen, když jeho oddaní jsou oslavováni. There's one major problem of trying to glorify Srila Prabhupada. Je jeden zásadní problém v naší snaze opěvovat Srilu Prabhupádu. That we can't understand his glories. My protože nedokážeme vůbec pochopit jeho slávu. We have to naturally we want to glorify Srila Prabhupada, but we don't understand the extent of his glories.
My přirozeně chceme opěvovat Srilu Prabhupádu, ale nechápeme vůbec tu rozsáhlost jeho slávy. Nowadays we meet devotees, it's happening again after post-COVID. You say, oh, where did you come? Oh, I just come from South America. A tady se teďka můžeme potkat s oddanými v té post-covidové době. Zeptáme se, odkud jsi přijel. Zrovna jsem přijel z Jižní Ameriky. I just came from Africa. A já zrovna z Afriky. We just think it's normal, went to South America for preaching and Africa for preaching. A můžeme si říkat, to je normální, je do Jižní Ameriky kázat, do Afriky kázat. It was totally unimaginable that lectures like myself could even have any idea of preaching Krishna consciousness, let alone in places outside India. Prostě ještě nedávno bylo prakticky nepředstavitelné, že by mlečkové jako já vůbec mohli mít nějakou představu o tom kázání vědomí Kršny, nebo v podstatě kdokoliv za hranicemi Indie. We just take it for granted. A my dneska už to považujeme za samozřejmé. There are devotees from all over the world. Že jsou oddaní na celém světě. Who can understand the glories of the person who made that possible? Kdo dokáže porozumět slávě osobnosti, která toto umožnila? Of course, Srila Prabhupada writes in this purport that by the grace of Nityananda Prabhu who predicted this is becoming possible. A Srila Prabhupada píše v tom významu, že milosti pána Nityanandy, který toto předpověděl, tak je to nyní možné. But factually speaking, that grace of Nityananda Prabhu was manifested through Srila Prabhupada. Ale fakticky řečeno, ta milost pána Nityanandy byla projevena skrze Srilu Prabhupádu. By his working so hard to spread Krishna consciousness. Tím, že pracoval tak moc tvrdě, aby rozšířil vědomí Kršny. Traveling continually for years in his old age. Cestoval bez přestávky ve velice pokročilém věku. 14 times he went around the world. 14krát objel celý svět. He started at an age older than my present body is. A začal s tím ve věku, který byl vyšší, než je věk mého současného těla. There's one anecdote that Shivaram Maharaj told. Je tady jeden příběh, který řekl Shivaram Maharaj. Maybe about 20 years ago there was an ongoing struggle to keep Bhaktivedanta Mana, ISKCON's first major center in Europe, open. A asi před 20 lety tady byla takový zápas, aby se udržel Bhaktivedanta Manor otevřený. It was a big legal struggle that went on for several years, eventually successfully, or eventually to the satisfaction of all parties, more or less. A byl to dlouhý legální boj, který trval několik let, který nakonec dopadl úspěšně a nakonec obě strany byly víceméně spokojené s výsledkem. The devotees hired a top lawyer who was about 70 years old. A oddaní si najmuli úplně prvotřídního právníka, kterému bylo 70 let. And to familiarize him somewhat with the Hare Krishna movement, they gave him the abridged version of the Srila Prabhupada Lilamrita. A aby mu nějak přiblížili hnutí Hare Krishna, tak mu dali tu zkrácenou verzi Srila Prabhupádovy Lilamrity. So after reading it, he said to the devotees, you don't understand what your guru went through to spread Krishna, to spread your movement all over the world. A když si to přečetl, tak říká těm oddaným, vy vůbec nechápete, čím vlastně ten váš guru procházel, když rozšířil vědomí Kršny po celém světě. And they thought, what's he talking about? A oddaní si říkají, o čem How tady can mluví? he tell us that we don't understand when he just read one book for the first time? Jak on může vědět, že my něčemu nerozumíme a on tomu rozumí, když si přečetl vlastně jenom první knížku. We all know about Srila Prabhupada. What does he know? What is he to tell us anything about Srila Prabhupada just after reading one book? Who the hell does he think he is? I'm extrapolating here. My toho víme o Prabhupádovi tolik. A on, kdo si k čertu myslí, že je, on tady si přečte jednu knížku a myslí si, že nás bude poučovat. Trošku samozřejmě přeháním tady. He said, you don't know what it means at that age to work so hard and travel widely.
Vy si totiž vůbec nedokážete představit, co to znamená v takovém věku tak těžce pracovat a cestovat všude kolem. So this lawyer could understand because he was at that age. A ten právník to dokázal pochopit, protože mu právě bylo tolik let. It's inconceivable how the struggles he went through. Je to úplně pro nás nepochopitelné, ty boje, které musel svádět. We especially think of his struggles as before coming to the West. Když přemýšlíme o těchto těžkých situacích, tak si vzpomínáme na období předtím, než přijel na západ. And in the first few years, or the first few months, more than half, it was almost coming on. It was about 9 months before things started to gel. A také to období, když byl v Americe ty první měsíce, tak aspoň 9 měsíců to zabralo, než se ty věci začínaly pomaličku formovat. But actually he was struggling all the time, even when he trained devotees to some extent. Ale ve skutečnosti ten boj sváděl celou dobu i potom, i když už měl do nějaké míry vytrénované oddané. There never was a time when his disciples or some of them were not troublesome. A nikdy nebylo období, kdyby jeho žáci, alespoň někteří z nich, mu nezpůsobovali potíže. What to speak of the struggle for the Bombay land. Co potom říci o tom boji o půdu v Bombeji? The struggle against the caste Goswamis and caste Brahmanas. A boji proti těm kastovním Gosvámím, kastovním Brahmanům. The struggle against the Indian government at that time and the Indian members of the Indian public who thought that Prabhupada's disciples were CIA members come to India to. Boj proti indické vládě a veřejnosti, kdy si lidé mysleli, že Prabhupádovi žáci jsou agenti CIA. And meanwhile in America there was big court cases saying they're brainwashing. A mezi tím v Americe probíhal velice vážný soudní případ, kdy oddaní byli nařknuti z vymývání mozku. What to speak of his physical health. Co potom říci o jeho fyzickém zdraví? Hari Shari Prabhu, who traveled with Srila Prabhupada for quite an extensive period, said there was never any time I was with him when Srila Prabhupada didn't have some serious health problem. A Hari Shari Prabhu komentuje, že vlastně nebyl nikdy okamžik, kdybych byl se Srilou Prabhupádou a Srila Prabhupada by byl bez nějakého závažného zdravotního problému. He struggled to get his books printed. A dále bojoval, aby se vytiskly jeho knížky. One time the devotees were 18 books behind. He was translating so far ahead of them. A jednou se stalo, že oddaní byli 18 knih pozadu za Srila Prabhupádovým překládáním, které v tu dobu šlo velice rychle. But all the time Srila Prabhupada was Paramahamsa, just like a transcendental swan. A zároveň při tom všem byl Prabhupada plnohodnotným Paramahamsou, transcendentálním svámím. He said, chant Hare Krishna and be happy. A říkal, zpívejte Hare Krishna a buďte šťastní. And he exemplified that. A sám to na sobě ukazoval. He was even in the middle of great difficulties always blissful. I uprostřed těch největších obtíží byl pořád blažený. Gurunapi vichalyata, yeah. So that's not normal. A to není normální. Just one point, some people say, well, you shouldn't say Srila Prabhupada struggled because he was transcendental. A někdo může namítnout, že bychom neměli říci, že Srila Prabhupada s něčím zápasil, že pro něj bylo něco těžké, protože on je transcendentální. That makes him sound like a material person. To potom vyzní, jako kdyby byl nějakou materiální osobou. But that's his otherwise how can you understand his transcendental position? Ale if you just think that, well, actually it's just a drama and he's not really struggling and he doesn't feel any tooth pain and he doesn't feel tired and he doesn't feel anxiety. Ale jak pak můžete pochopit jeho velikost, když si řeknete, to je všechno jenom taková hra, že ho bolí zuby nebo něco, ale on to necítí, že ho bolí zuby nebo že je unavený. He's just pretending and actually he's absorbed in something like impersonal Brahman or something like that. A on to vlastně jenom předstírá a ve skutečnosti je pohroužen v nějakém neosobním brahmanu.
he felt all these things, but the glory is that he was always absorbed in Krishna. On cítil všechny tyto věci, ale jeho sláva je, že byl vždycky pohroužen v Kršnovi. He was never affected by all these things. Nikdy těmito věcmi nebyl ovlivněn. In one sense, yes. V jednom smyslu ano. When he had a high fever, he would lie down on the bed. Když měl vysokou horečku, tak ležel v posteli. But it never affected his rigid determination to push on Krishna consciousness. Ale nikdy to neovlivnilo jeho obrovské odhodlání tlačit vědomí Kršny. He's still traveling all over the world. Stále cestoval po celém světě. Directly, he traveled widely, and indirectly, he's going everywhere by his books. To je přímo on cestoval do široka a nepřímo on cestuje všude v podobě svých knih. By his representatives. V podobě svých představitelů. His direct presence was electrifying. Jeho přímá přítomnost byla elektrifikující. Just as we heard yesterday, how just one glance from Srila Prabhupada just induced one wavering person to surrender on the spot. Jak jsme slyšeli včera, že jeden pohled stačil, aby přesvědčil jednu váhající osobu, aby se odevzdala přímo tam na místě. Of course, he always stressed that we should hear the spiritual master and not look for mystic glances or any such thing. Ale samozřejmě Srila Prabhupada zdůraznil, že máme hlavně naslouchat od duchovního učitele a ne očekávat nějaké mystické pohledy. But it is a fact that his presence was electrifying because he was so charged with Krishna prema. Ale je to fakt, že jeho pohled byl elektrifikující, protože on byl nabit Krishna prémou. He manifested his Krishna prema. Sometimes he would uncontrollably manifest ecstasy. A někdy projevil tuto Krishna prému, někdy nekontrolovaně propadl do extáze. But generally his manifestation of Krishna prema was his working very hard to fulfill the desire of Chaitanya Mahaprabhu. Ale většinou se jeho Krishna préma projevovala v tom, jak velice tvrdě pracoval pro misi Sri Caitanya Mahaprabhu. What he did in those 12 years as he was traveling widely, he did so much. Co všechno udělal během těch 12 let, co takto cestoval po celém světě. Udělal toho tolik. All the different programs he started, different projects. Tolik programů, které započal, tolik projektů. He took the burden himself. Přijal to břímě na sebe. Actually, after Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, there should have been a huge efflorescence of Krishna consciousness all over the world. Ve skutečnosti po odchodu Bhaktisiddhanty Saraswatiho Thakura by měla přijít obrovské rozšíření vědomí Kršny po celém světě. He'd given so much time and direction to so many disciples. Tolik času a vedení věnoval tolika svým žákům, who were so qualified in so many ways. Kteří byli kvalifikováni tolika různými způsoby. But as Srila Prabhupada mentions in one purport, with the departure of the Acharya, ale jak Srila Prabhupada zmiňuje v jednom významu, s odchodem Acháry, the situation tends to become disturbed. A tak ta situace má tendenci, že se stává velice rozrušenou. So after the disappearance of Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, the world was still lacking spiritual direction toward Krishna. Tak i po tom odchodu Bhaktisiddhanty Saraswatiho Thakura svět postrádal duchovní vedení ke Kršnovi. Meanwhile, Kali Yuga was advancing in full force. A mezi tím Kali Yuga pokračovala plnou silou. Making it more and more difficult to spread Krishna consciousness. A stávalo se více a více těžké rozšiřovat vědomí Kršny. Srila Prabhupada tried to cooperate with his godbrothers in India
for making a worldwide movement of Krishna consciousness. Srila Prabhupada se snažil o spolupráci se svými bratry v Indii, aby vytvořili celosvětové hnutí pro vědomí Kršny. But there came a point where he just went by himself. Ale nakonec to došlo k bodu, kdy musel jet sám. He had nothing. A neměl nic. No institutional backing. Žádnou instituci, která by za ním stála. No money. Žádné peníze. No friends in the West. No one to help him. Žádné přátelé na západě, nikdo, kdo by mu mohl pomoct. But he brought with him Srimad Bhagavatam, which he knew is everything. Ale přivezl sebou Srimad Bhagavatam, o kterém věděl, že to je všechno. It's not the job of some mediocre personality to change the course of Kali Yuga. Není to práce pro nějakou průměrnou osobu, aby změnila směr Kali Yugy. Only someone with absolute faith in the holy name of Krishna. To může udělat jenom někdo, kdo má absolutní víru ve svaté jméno Kršny. Only someone with absolute faith in the power of Srimad Bhagavatam. Jedině někdo, kdo má absolutní víru v sílu Srimad Bhagavatamu. Only someone with total faith in the order of the spiritual master. A jenom někdo, kdo má absolutní víru v pokyn duchovního mistra. Could even imagine journeying to the West in that situation. Ani si nedokážeme představit tu cestu na ten západ v té jeho situaci. And even when reaching there, finding nothing to give any encouragement for months to continue. A dokonce i když tam nakonec dojel, tak vlastně po několik měsíců nezískal žádné povzbuzení, nic se vlastně nechytalo. Who could have known Srila Prabhupada's glories as he wandered as some oddity, looking like some oddity from the East, as he wandered the streets of New York City in 1965. Oddity? Oddity, something unusual, something odd. Yeah, okay. Srila Prabhupada, kdo znal jeho velikost, když tam putoval nebo se procházel po tom západě a neměl žádné následovníky, vypadal jenom jako nějaká zvláštnost, která přijela z východu. Some poverty-stricken would-be immigrant, he might look like that. Takový chudý, něco jako imigrant, tak mohl vypadat. One time he cooked some chapati, someone liked them, he said, can you give me the recipe? Prabhupada said, $10. Jednou Srila Prabhupada udělal nějaké čapáty a byl tam u něj nějaký člověk, kterému chutnali a řekl, jestli by mu mohl dát recept. Prabhupada řekl za $10. He kept a record. Just when people were starting to come, daily collection, 56 cents, something like this. $2.21. Prabhupada si vedl velice přesné záznamy, když lidé začali chodit a navštěvovat ho a tam byly mimo jiné uvedeny příjmy 56 centů, $2 a 21 centů. But Srila Prabhupada, he never became overcome by the circumstances. Ale Srila Prabhupada nikdy nebyl přemožen těmi vnějšími okolnostmi. He always thought it is my duty. Vždycky přemýšlel ve smyslu, je to moje povinnost. We can hear one lecture of his from 1966. V jedné přednášce, kterou si můžeme poslechnout, je to z roku 1966. He's describing, Vrindavan is a very nice place. Tak tam popisuje, Vrindavan, to je velice pěkné místo. I have my place to stay there. Mám tam své místo, kde mohu přebývat. It's a very nice place. I can stay there with no problem. Je to velice pěkné místo, krásně tam můžu žít bez problému. And I will be very happy. A byl bych tam velice šťastný. But then why have you come here? Srila Prabhupada then speaks as if he's someone else asking him the question. A pak proč jsi sem teda přijel? Prabhupada mluví, jako kdyby byl druhá osoba, která se ho ptá. Srila Prabhupada said, because it is my duty. He pronounced it duty. It's actually duty in English, but in Scottish English, which he learned from his professors at Scottish church colleges, he pronounced it duty. It is my duty. Tak říkal, je to moje povinnost, takovým se skotskou výslovností, kdy anglicky se říká duty, ale Prabhupada říkal duty. Je to taková, to se naučil od skotských učitelů. Because I am ordered by my spiritual master. Proč jsem teda odjel? Protože jsem dostal pokyn od svého duchovního mistra. Srila Prabhupada used the example of himself to explain the concept of duty that he was teaching
from Bhagavad Gita. Tak to Srila Prabhupada na sebe vysvětloval ten koncept povinnosti, který je obsažen v tom učení Bhagavad Gity. Mostly when people first arrive in America, they see, especially coming from, at that time, a poverty-stricken country like India, they become highly impressed. Většinou se dělo to, že když lidé přijeli z nějaké takové chudé země do Ameriky, jako z chudé země, jako byla Indie, tak to na ně udělalo velký dojem. Big buildings and highways and cars. Velké budovy, dálnice, auta. Srila Prabhupada first espying America from the ship he was on, he wrote a poem, I do not know, Krishna, why you have brought me to this hellish place. A potom, co Srila Prabhupada poprvé vystoupil na pevninu Ameriky a vrátil se na loď, tak napsal báseň, ve které říká, Krishna, vůbec nevím, proč si mě poslal na tak pekelné místo. Where the people are covered with the lower modes of nature. Kde lidé jsou pokryti nižšími kvalitami hmotné přírody. I think you have brought me here to dance. Já si myslím, že si mě sem přivedl, abych tady tančil. So make me dance according to, you are the puppeteer, you make me dance according to your will. Tak mě roztancuj, prosím, ty jsi ten loutkař, tak mě můžeš roztancovat podle své vůle, podle svého přání. In that situation in which anyone with any materialistic tinge would be impressed, overwhelmed by the fabulous opulence. V té situaci, kdyby každý, kdo má nějaký materialistický náhled, tak by byl, nebo zlomek nějakého materialistického vnímání, tak by byl úplně ohromen tím obrovským bohatstvím a pokrokem té země. Srila Prabhupada, he maintained his transcendental vision. Ale Srila Prabhupada si ponechával svoji transcendentální vizi. And he could understand, what is this? It's a civilization of hogs, dogs, camels and asses. A on ale to chápal, co tohle je. To je civilizace jenom prasat, velbloudů, oslů a tak dále. So many rich people, powerful politicians, popular film stars and sports stars. Tolik politiků, slavných osobností, filmových hvězd nebo sportovců. Srila Prabhupada wasn't impressed. Na Srila Prabhupádu to neudělalo žádný dojem. Because he always saw through the eye of Shastra. Protože vždycky se díval pohledem šástry. Shravidvara harstra karai sangstuta purusha pashahu nayat karna patopeta jatu nama gadagraja. Persons who are like hogs, dogs, camels and asses praise persons who never chant the name of Krishna. Lidé, kteří jsou jako psi, prasata, velbloudi a osly, opěvují ty, kteří nikdy nespívají svaté jméno Kršny. Of course, the situation in India was hardly ideal either. Samozřejmě situace v Indii nebyla také zdaleka ideální. Kali Yuga was kicking in full force in India also. Kali Yuga se rozjížděla naplno i v Indii. Many people, well, inspired maybe by Gandhi, who presented the struggle for Indian independence as a spiritual struggle, so we can restore the spirituality of India. A Gandhi, který vlastně tak inspiroval lidi, že ta snaha, tam ten boj o tu nezávislost Indie je duchovní. Many people thought that India's spiritual glory could be revived upon independence. Mnoho lidí si myslelo, že duchovní sláva Indie může být obnovena a poté, co získá nezávislost. And most people must have presumed that cow slaughter would be stopped, that had been introduced. The Muslims did it when they were in charge, but the British really promoted it. A většina lidí well, actually, yeah. si myslela, že... I'm talking in a general way here, because they were also careful not to... Anyway, it was going on. It was allowed. Předpokládali, že když Indie získá samostatnost, tak se zastaví zabíjení krav, jatka, protože muslimové ti to dělali a Britové ti to ještě více propagovali a pokračovalo to tam dál. So one of the first things for one of the political moves that the cow slaughter should be banned nationwide, and Mahatma Gandhi said no, it should be allowed.
No a když by měl přijít ten první politický krok, že by měly být zastavena jatka, tak Mahatma Gandhi zareagoval, ne, mělo by to pokračovat. We have to be fair to the Muslims and the Christians, and they like it, so. Musíme být féroví k muslimům a křesťanům a oni to mají rádi, takže. Gandhi had an idea, the good idea, which Srila Prabhupada endorsed, that of India should revert to promote village life. Gandhi měl jednu dobrou ideu, kterou Srila Prabhupada taky přijal jako dobrou, a to je, že Indie by měla obnovit ten vesnický život. But his supposed follower, Pandit Nehru, he wanted to industrialize India, and he did. He started it. A jeho takzvaný následovník, Gandhiho následovník, Pandit Nehru, tak on chtěl naopak industrializaci Indie a to také udělal. Industrialize and westernize. Průmyslnit a zezápadnit Indii. And bring in Western education in full force. A plnou silou nastavit západní způsob vzdělávání. In the last few years in India there's been an attempt to reverse all this. A v posledních letech v Indii je tendence to zvrátit. But after decades of westernization of thought and practice, it's not easy. A po desetiletích toho zezápadňování toho způsobu fungování, těch hodnot a přemýšlení, tak je to velice těžké tu změnu vyvolat. Yesterday I saw on the internet, as happens every year on Janmashtami. Včera jsem na internetu zahlédnul, což se děje každý rok na Janmashtami. From India, some news channel was talking about Janmashtami and how it's celebrated all over the world now and this and that. A z Indie různé kanály, které rozšiřují různé zprávy, tak říkali, že jak je dneska Janmashtami a jak je oslavováno po celém světě. And as is mandatory, the news anchor was a good-looking young woman with long loose hair. A jak je samozřejmě it's mandatory on all Indian news channels. Povinností na všech kanálech indické televize pro zpravodajství, tak to vedla moderátorka s rozpuštěnými vlasy. So she starts off saying, according to Hindu mythology. A začíná větou, podle hinduistické mytologie. But there were so many comments protesting, this is not mythology, don't use that word, it's our history. A pod tím bylo mnoho komentářů, které říkali, to není mytologie, to je naše historie, nepoužívejte toto slovo. So the attempt to reverse this psychological undermining of India's Vedic culture, it's coming, it's happening. Ta snaha o zvrácení toho podlamování a ponižování indického dědictví a tak dále, tak přichází postupně. But at that time in India, the whole current was practically completely going the other way. Ale předtím celou tu dobu v Indii ten směr byl úplně opačný. That Srila Prabhupada noted in one purport, in a footnote, which has never come in the Veda base. I don't know why. A Srila Prabhupada poznamenal v jedné poznámce pod čarou k jednomu významu, to nikde nepřišlo, se to nedostalo do Veda báze, nevím proč. That 50 years ago in India, Srila Prabhupada was writing in the 1960s, the whole of Indian culture was so Krishna conscious. I'm paraphrasing, of course. A tady budu parafrázovat, ale Prabhupada tam píše ve smyslu, že to bylo v 60. letech tedy, takže před 50 lety v Indii, tak celá ta kultura India byla víceméně Kršny vědomá. Srila Prabhupada speaking from personal experience. Srila Prabhupada mluvil z osobní zkušenosti. How in all the towns and villages people would gather daily for hearing topics of Krishna and Rama. Jak se lidé ve vesnicích pravidelně každý den scházeli, aby naslouchali témata o Krishnovi a o Rámovi. Srila Prabhupada recalled that in his childhood he would daily in the evening walk with his father,
few miles to go to some daily. They would go and hear topics of Ramayana, Bhagavatam, Mahabharata. A vzpomínal, jak se svým otcem každý den chodili několik mil na místo, kde mohli naslouchat Mahabharatě, Ramayaně a dalším příběhům. So they would come back and they would go to sleep thinking of all these things. A pak se vraceli a usínali s myšlenkami na tyto věci. But Srila Prabhupada commented that due to the influence of politicians, now the Indian people have been degraded to the level of cats and dogs. A Srila Prabhupada komentuje dál, že díky vlivu politiků, tak lidé byli degradováni na úroveň koček a psů. Interested only in sense gratification. Kdy se zajímají jenom o svůj smyslový požitek. So it's a huge challenge everywhere, all over the world. In the West, Maya was manifesting in one way, and in India in other ways. Tak byla to výzva po celém světě. Na západě se Máje manifestovala jedním způsobem a v Indii zase jiným způsobem. It's hopeless. Beznadějná situace. What's one indigent sadhu going to do against all this? Co takový jednoduchý jediný sádhu může proti tomu udělat? But Srila Prabhupada wasn't hopeless. Ale Srila Prabhupada nebyl beznadějný. He always maintained the faith that he knew it was impossible. On si neustále udržoval víru, kdy věděl, že to je důležité. But as he wrote in that prayer, when he arrived in America, praying to Krishna, Toma kripai ashambhab shambhab hoy, shakali shambhab. By your mercy, everything is possible. A jak říká v té své modlitbě, tak tvojí milostí je možné všechno, pane. Even his god brothers, they didn't have any such hope. Ani jeho duchovní bratři neměli takovou naději. They knew the prediction that Krishna consciousness would spread to every town and village. Oni znali tu předpověď, že se vědomí Kršny rozšíří do každého města a vesnice. But they thought that can't be literally true. Ale říkali si, to přece nemůže být doslovná pravda. Or maybe it will happen sometime. Možná někdy se to stane. But now, how is it possible? Ale teď, jak by to mohlo být možné? We can hardly maintain our temples, what to speak of preaching all over the world. Jsme rádi, že se vůbec postaráme o naše chrámy na to, aby se kázalo po celém světě. Srila Prabhupada was different. Srila Prabhupada was different. Srila Prabhupada byl jiný. He one time said, when I look at myself and what has happened, I sometimes wonder, how is this wonderful thing of Krishna consciousness spreading all over the world, how has it happened to me? A Srila Prabhupada někdy říkal, když se tak podívám na to, co se všechno vlastně odehrálo, co se stalo, tak si říkám, jak se to mohlo stát mně, že se to hnutí pro vědomí Kršny tak to rozšířilo po celém světě. There were so many god brothers who had so much association with Guru Maharaj. Bylo tam tolik mých duchovních bratrů, kteří měli tolik společnosti s Guru Maharážem. There are many who are very austere, very learned. Mnoho z nich bylo velmi odříkavých a velice učených. Very strict in following all the principles. A velice striktních v následování všech principů. But Srila Prabhupada said, when I examine, I see what is the difference. How is it possible? A Srila Prabhupada říká, ale když se na to podívám hlouběji, tak můžu vidět, kde je ten rozdíl a proč se to bylo možné. I was the only one who had full faith in the words of our spiritual master. Já jsem byl jediný, kdo měl plnou víru ve slova našeho duchovního mistra. Okay, I'll take a few minutes break. Tady uděláme pár minutek přestávku. Has anyone here chanted 16 rounds today? Je tady někdo, kdo už má odspíváno 16 kol dneska? Today? Really? Well done. Usually someone else. Okay, well done. Hardly anyone has. So I suggest you chant one round. Takže, ale většina nemáte, tak navrhuji, že si můžete teďka odspívat jedno kolo. And in the meantime, I'll go and return. A mezi tím já si na chvilku odskočím a brzy se vrátím. While others were not even thinking of spreading Krishna consciousness worldwide.
A ostatní ani nepřemýšleli o tom, že by se mělo to hnutí pro vědomí Krišny rozšířit po celém světě, nebo vědomí Krišny. When everyone else who could theoretically have spread Krishna consciousness all over the world had more or less made some compromise with Kali Yuga. Kdy každý, kdo by teoreticky mohl tu práci rozšíření vědomí Krišny udělat, tak udělal nějaký kompromis s Kali Yugou. In the sense that they had no plan or program to push back Kali Yuga. Ve smyslu toho, že neměli žádný plán ani program zatlačit Kali Yugu. At the same time, Srila Prabhupada, he was preparing himself to attack the bastions of Kali Yuga. A mezi tím Srila Prabhupada se připravoval, aby potlačil ten vliv Kali Yugy. He was translating his books. A překládal své knihy. And he wanted to send back to Godhead thousands of copies all over the world. A měl v plánu rozesílat tisíce kopií časopisu Back to Godhead po celém světě. Others thought he would talk of going to the West and preaching, but others thought he was a bit daft. Stupid. A on Prabhupada mluvil pořád samozřejmě o tom, jak půjde na západ, ale ostatní si mysleli, že je trošku asi hloupý. Yeah. Bhaktivedanta Swami, he's a good sadhu, but all this going to the West and preaching, it's just some ridiculous idea he has. A Bhaktivedanta Swami, on je jako pěkný sádhu určitě, ale to jeho povídání o tom a přání cestovat na západ a tak dále a kázat tam, to je směšná myšlenka. There's no money, no followers, he couldn't even do anything here, what's he going to do in the West? Nemá žádné peníze, žádné následovníky, ani tady se mu nepodařilo nic vytvořit, co bude dělat na západě. And they thought, why waste your time? Already some devotees tried preaching in the West. A proč vůbec plýtvat časem? Už se o to nějací oddaní v minulosti pokusili kázat na západě. They gave some lectures, there was some interest. Dali nějaké přednášky, byl tam nějaký zájem. But that's as far as it went. Ale dál se to nedostalo. So we know, we already tried it, it didn't work, so. A když už jsme to přece zkusili a nefungovalo to. What are you gonna do? Tak co ty tam budeš dělat? When others had institutional backing, with money and coming to support them. Když ti ostatní měli za sebou instituci a peníze, které mohli používat. And it all came to naught. Nothing. A všechno potom skončilo to v ničem. Then what is this Bhaktivedanta Swami going to do? They just thought it was ridiculous. Tak co ten Bhaktivedanta Swami tady bude dělat? Oni si říkali, teď je to úplně směšné. You can give some lectures and some people may be interested, but to actually make them Vaishnavas? A možná tam dá nějaké přednášky a nějaké lidi to bude zajímat, ale udělat z nich Vaishnavy? But Srila Prabhupada, he had the idea of not just a few Vaishnavas, but hundreds, thousands, millions of Vaishnavas all over the world. Ale Srila Prabhupada neměl představu jenom, že nějaké Vaishnavy tam udělá, ale stovky tisíc a miliony Vaishnavů po celém světě. With worship of Gaurnitai, Radha Krishna all over the world. Kdy se začne uctívat Gaurnitai a Radha Krishna po celém světě. Gurukuls, books. Ustanoví se gurukuly, budou knihy. Whole countries becoming Krishna conscious. Celé národy se stanou vědomými si Kršny. Just before Krishna's appearance, which we celebrated yesterday, the world was overburdened by demoniac elements. Před narozením Kršny, které jsme oslavovali včera, svět byl přetížen démonskými vlivy. Krishna came to change the course of history. A Kršna přišel, aby změnil směr historie. So when Srila Prabhupada came, the world was overburdened by demoniac elements. He came to change the course of history. Když ta Prabhupada přišel, tak svět byl přetížen démonskými vlivy a on přišel změnit směr historie. Well, it seemed that the course of history was changing anyway.
Vypadá to tak, že ten směr té historie se měnil tak jako tak. With technology, Ale technologií. Sputniks, Byly Sputniky and the Telstar was the satellite in space, the first communications a první satellite. satelity It ve was vesmíru. sensational. Telstar, tak to byly senzační zprávy. Man's great strides toward progress. Ten člověk opravdu jako dělá velký pokrok. But Srila Prabhupada saw these are the games played by polished animals. A Srila Prabhupada viděl tyto pokroky jako hry naleštěných zvířat. And he factually saw when he went to the Western world that for all this much lauded progress, there were still beggars in America, which he had not expected at all. A sám viděl, že navzdory tomu jejich pokroku na západě, tak pořád měli na ulicích v Americe žebráky, což Prabhupada vůbec nečekal. And that huge section of the youth especially was totally alienated from the mainstream society. A obrovská část mladých lidí se úplně odcizila od toho mainstreamového proudu společnosti. To the extent that they had dropped out. Až úplně odpadli. What is that? Drop out, turn on, get high, something like that. Otočili se pryč, saying odpadli. of Timothy Leary. What is that? Does anyone remember? It's in the Lilamrita, I think. Drop out. Tune in, turn on, drop out. Tune in, turn on, drop out. How do you translate that into Czech? I don't know. Yeah, but it's idiomatic. You can't. Some things you just can't translate properly. Je to idiomatický výrok. Těžko se to překládá. You have to translate it differently. Musí se to přeložit jinak než doslovně. Just like in English you say, the road can be completely flat, but you say go up the road. A jako v angličtině se řekne, že ta cesta může být úplně rovná, placatá a řekne se běž nahoru po cestě. So you can't literally translate as going up unless you have the same idiomatic usage in Czech. No, we don't have. Takže to nemůžete přeložit doslovně, že má někdo jít nahoru po té cestě, když ta cesta nevede nahoru, a pokud teda nemáme ten stejný slovní spojení v češtině. And you can also say go down the road and it means the same as go up the road. A taky můžeš říct běžte dolů po cestě a to znamená to stejný jako běžte nahoru po cestě. So, Srila Prabhupada sometimes commented on the strangeness of the English language. Srila Prabhupada někdy komentoval, že to je dost zvláštní jazyk, ta angličtina. P-U-T is pronounced put and B-U-T is pronounced but. Kde by looking at a word, you can only guess how it's pronounced. Že slovo P-U-T se vyslovuje put a B-U-T se najednou vyslovuje but. Ten člověk vlastně, když vidí napsaná ta písmena, tak jenom může hádat, jak se to asi vyslovuje. Srila Prabhupada, before he came to the West, you can see that from his writings that he wanted to present the teachings of Bhagavatam to the intellectuals, leaders of society. A předtím, než Prabhupada přijel na západ, tak když se pisoval ty knihy, tak je z toho jasně vidět, že Srila Prabhupada to chtěl představit lídrům, že to psal tak, aby lídři společnosti z toho mohli mít prospěch. By Krishna's desire or whatever, he ended up with the rejected dregs of human society, the hippies. A nějakým způsobem, zjevně Kršnovým aranžmánem, on se zůstal s takovými odpadlíky společnosti, bývalými drogovými závisláky. Another pastime of Lord Chaitanya, that he's famous as Patita Pavana, the uplifter of the fallen. A pán Chaitanya je znám jako Patita Pavana, neboli ten, který pomáhá pokleslým. But he really manifested that through Srila Prabhupada. Ale skutečně to projevil skrze Srilu Prabhupádu.
once, this must have been early 1980s, myself and one of my godbrothers. A muselo to být pravděpodobně někdy na začátku 80. let, já a nějací mý duchovní bratři. We were based in Bangladesh for preaching on Srila Prabhupada's order. Měli jsme kazatelskou základnu v Bangladeši a kázali tam na pokyn Srily Prabhupády. And there were many supposed avatars in the area, all over Bangladesh, supposed avatars. A po celé Bangladeši můžete najít mnoho takzvaných avatárů, who claim to be avatars of Chaitanya Mahaprabhu. kteří o sobě říkají, že jsou avatárové Chaitanya Mahaprabhua. So one of them, he had passed away quite some time before, but he was worshipped, particularly in one area. A jeden z nich, který už v tu dobu byl mrtev, ale byl dosti uctíván v určité oblasti, ještě pořád dál. They said that, you see, Chaitanya Mahaprabhu, he mostly preached among all the high-class people. A oni říkali, no Chaitanya Mahaprabhu většinou kázal mezi vysokou třídou lidí. And if you see his followers, although they were mostly from a Brahmana background. A když se podíváte na jeho následovníky, tak většinou jsou z brahmanských rodin. But they said, you see, our avatar, he preached among the really low-class people. Ale když se podíváte, náš avatar tady kázal opravdu mezi těmi nejnižšími. He came to do what Chaitanya Mahaprabhu, his work was incomplete because he preached among the very low-class people of Bengal. A protože ta mise pána Chaitany nebyla naplněna, tak tady tento avatar kázal mezi těmi nejnižšími lidmi Bengálska. So we were describing this to Jayapataka Maharaj. A my jsme toto popisovali Jayapatakovi Maharájovi. And he said then, well, Prabhupada, he went among even much more low-class people. A on komentoval, teď Prabhupada, ten jel ještě za daleko nižší třídou lidí. And he made them not low-class. He didn't keep them as meat eaters and all these things, because all these followers, the low-class people, how do you uplift them? They still eat fish and smoke tobacco and all these things. Ale Prabhupada je pozvednul, aby nebyli tak low class, aby se zbavili svých zlozvyků, kdežto tady oni pořád dál měli ty své zlozvyky jako jedení ryb nebo kouření tabáku. But Srila Prabhupada never claimed to be Bhagavan himself. A Srila Prabhupada nikdy netvrdil, že by byl samotný Bhagavan. There was no doubt that he was carrying all the power, all the mercy of Bhagavan. A není žádná pochyb o tom, že on nesl veškerou potenci, veškerou sílu Bhagavána. All the mercy of Chaitanya Mahaprabhu and Nityananda. Veškerou milost Chaitanya Mahaprabhu a Nityanandy. Of Radha, Krishna and the gopis and the gopas. Radha, Krishny, gopích, gopů. All the previous acharyas, 6 Goswamis, everyone. Všech předchozích áčárů, 6 Gosvámích, všech. All their power, all their blessings were upon Srila Prabhupada. Veškerá ta jejich síla, veškeré jejich požehnání byly na Šrilovi Prabhupádovi. Even if Srila Prabhupada had done nothing else but write the books that he wrote, that in itself would be a phenomenal achievement. I kdyby Srila Prabhupada neudělal nic jiného, než napsal ty knihy, které napsal, to samotné by bylo velice fenomenální počin. In the history of Vaishnavism. V historii Vaishnavismu. To present this arcane, which means difficult to understand, knowledge. Když prezentoval toto archaické, velice těžko pochopitelné poznání, difficult to understand and understandable generally by just a certain group. Těžko pochopitelné, a když už pochopitelné, tak vždycky jenom nějaké malé skupině, která se na to specializuje. To explain this in a different language to people of a different culture. Že to dokázal vysvětlit jinými slovy, jiným jazykem lidem jiné kultury. With no prior knowledge of the subject matter. Bez jakéhokoliv předchozího
který nemají žádné předchozí porozumění tomuto tématu. And present it in a manner that is so lucid that anyone who seriously tries to understand can understand. A představil to tak jasným způsobem, že každý, kdo to chce pochopit, tak tomu porozumí. That in itself was a major contribution, which is only possible by the grace of all the previous acharyas and of Krishna himself. A to samotné je už obrovským přínosem, který je možný pouze milostí áčárů a Krishny samotného. Some of our previous acharyas, they're principally remembered for their literary contribution. Někteří z našich předchozích áčáriů jsou vzpomínáni zvláště ve vztahu k jejich literárnímu přínosu. Especially we can think of Srila Vishwanath Chakravarti Thakur. Zvláště když si vybavíme Srilu Vishwanatha Chakravartiho Thakura. Of course, during his time he was also active in organizing the Vaishnavas, doing so many things. A samozřejmě ve svém čase on byl velice aktivní v jiných věcech, jako je organizování Vaishnavů a tak dále. But he's mostly remembered for his literary contribution. Ale prvořadě je známý pro svůj literární přínos. Which defined the Gauriya Vaishnava Sampradaya, or channeled it, gave clear direction to it. A ty jeho spisy prakticky definují Gaudiya Vaishnavskou sampradai, on vlastně je takto předal, zprostředkoval. With so many clarifications and extra perspectives on the teachings of the 6 Goswamis. S různými vysvětleními a pohledy na učení 6 Gosvámích. So Srila Prabhupada, his literary contribution was immense, but he also preached all over the world and made a whole society of Vaishnavas all over the world. A Srila Prabhupada, ano, tento literární přínos byl obrovský, ale on taky organizoval Vaishnavy a rozšířil vědomí Kršny po celém světě. He instituted so many programs for spreading and establishing Krishna consciousness all over the world. On zavedl tolik různých programů pro rozšiřování a ustanovování vědomí Kršny po celém světě. The glories of the holy name are described throughout the Vedic literature. Sláva svatého jména je popsána skrze védskou literaturu. Srila Prabhupada practically demonstrated the glory of the holy name in uplifting the fallen. Srila Prabhupada demonstroval tu sílu svatého jména tím, že pozvedl ty pokleslé. That was done previously by Chaitanya Mahaprabhu and Nityananda. To už dříve dělal pan Chaitanya a Nityananda. Dino hino joto chilo hari name udharilo tar shaki jagai madhai. The fallen, the lowly, they were uplifted by the holy name, by Chaitanya Mahaprabhu and Nityananda, and the evidence of that are jagai and madhai. Velice pokleslí a nízcí lidé byli povzneseni pánem Chaitanyou a Nityanandou a důkazem tomu je Jagai a Madhai. But Srila Prabhupada demonstrated the power of the holy name in a way that even previously Chaitanya Mahaprabhu and Nityananda Prabhu themselves had not directly done. Ale Srila Prabhupada demonstroval sílu svatého jména způsobem, jakým to Chaitanya Mahaprabhu ani Nityananda Prabhu osobně přímo neudělali. By bringing the holy name to thousands of people more fallen than Jagai and Madhai. Kdy přinesl svaté jméno tisícům lidí, kteří byli pokleslejší než Jagai a Madhai. And on the strength of the holy name, that by the strength that they got from chanting the holy names, their lives completely transformed from dog-like to godlike. A tím zpíváním svatého jména se postupně jejich životy plně transformovaly ze životu podobnému psímu na životy božské. Srila Prabhupada, by doing this, he also demonstrated that Chaitanya Mahaprabhu's words, his prophecy, Nityananda Prabhu's words, his prophecy of Krishna consciousness all over the world,
is not just simply some poetic embellishment. A Srila Prabhupada také dokázal, že to předpovězení rozšíření svatého jména po celém světě není jenom nějaká poetická okrasa. Srila Prabhupada gave spiritual life, actual spiritual life for the first time to the Western countries. Srila Prabhupada dal pravý duchovní život jako první západním zemím. And seeing that, Indian people became inspired. A když toto viděli, tak Indové tím byli inspirováni. There were so many bogus gurus going from India to the West. Na západ jezdilo mnoho falešných gurů. But they couldn't inspire the Indian people. Ale oni nemohli inspirovat Indii. Because they weren't transforming the lives of people in the way that Srila Prabhupada did. Protože oni netransformovali životy lidí takovým způsobem, jako to dělal Srila Prabhupada. When they saw that Westerners practicing Krishna consciousness far more strictly than they had ever even imagined it could or should be practiced. Když viděli, že západáci praktikují vědomí Kršny daleko striktněji, než si vůbec dokázali představit, že by toto mohlo být tak praktikováno. Then Indian people, they started to take it up seriously themselves. Tak Indové to začali brát vážně také. So in this way, their faith in their own culture was revived. A tak důvěra v jejich starou kulturu byla obnovena. Srila Prabhupada did the greatest service to India. Srila Prabhupada pro Indii udělal obrovskou službu. By spreading Krishna consciousness all over the world. Tím, že rozšířil vědomí Kršny po celém světě. And reviving Krishna consciousness in India. A tím, že obnovil vědomí Kršny v Indii. Param vijayate Sri Krishna Sankirtanam. Srila Prabhupada with faith that the Sankirtan movement of Chaitanya Mahaprabhu will conquer in the superlative manner. Srila Prabhupada měl tu pevnou víru, že vědomí Kršny porazí a bude nadřazené všemu. With this faith, Srila Prabhupada introduced this chanting of Hare Krishna and dancing all over the world. S touto vírou Srila Prabhupada ustanovil zpívání Hare Krishna a tančení po celém světě. As Nityananda Prabhu predicted, we read the verse. Jak je předpovězeno Nityanandou Prabhuem a četli jsme to v tom verši. So I started this talk by saying that we are to glorify Srila Prabhupada, but a major difficulty in doing so is that we are incapable of understanding his glories, the extent of his glories. Začal jsem tady tuto přednášku tím, že my chceme oslavovat Srilu Prabhupádu, ale jak to můžeme udělat, když ani nechápeme velikost jeho slávy. Vedegai Jahara Charita. The Vedas sing of his glories. Who are we to speak of him? Vedegai Jahara Charito. Védy opěvují jeho slávu. Kdo jsme my, abychom ho mohli opěvovat? In the heavenly planets, the demigods are astonished at the activities. A na nebeských planetách i polobozi žasnou nad činnostmi Srily Prabhupády. How Kali Yuga, the most wretched age, has become glorious. That also was factually established by Chaitanya Mahaprabhu first of all, and then in the massive manner by Srila Prabhupada. A jak se Kali Yuga může vnímat jako slavný věk, bylo ustanoveno nejdříve Chaitanya Mahaprabhuem, ale potom v masovém měřítku Srilou Prabhupádou. So much so that Prabhupada said that the demigods are lining up to take birth in this movement. Až tak moc, že Srila Prabhupada řekl, že polobozi stojí v řadě, aby se mohli začít rodit do tohoto hnutí. So you householders have to look after your children very carefully. They've come to join. The children have come from the heavenly planets to join this movement. A proto vy, rodiče, byste se měli velice opatrně starat o své děti, protože oni přišli sem z nebeských planet, aby se mohli připojit do hnutí pro vědomí Kršny. It doesn't mean they're pure devotees. Demigods are not pure devotees. To neznamená, že ty děti jsou automaticky čistí oddaní, polobozi nejsou čistí oddaní. But seeing their superficial lives in the heavenly worlds and seeing all of you chanting and dancing, they have enough
piety and intelligence to understand I'd be better off down there than up here. Ale když vidí tu povrchnost toho požitku tam a když vidí potom vás tady tak zpívat a tančit v kirtanu, tak mají dost zbožnosti a inteligence na to, aby pochopili, že by bylo lepší, aby byli tady. So Srila Prabhupada could see things like that. He could tell us things like that. The demigods are queuing up to take birth in this movement. A Srila Prabhupada dokázal tyto věci vidět a mohl nás informovat o tom, že polobozi stojí v řadě, aby se mohli narodit do tohoto hnutí. You won't find that in any official statement in the Veda base. To nenajdete v žádném oficiálním výroku ve Vedabase. But we often used to hear it in the 1970s, right? Ale často jsme to slýchávali v 70. letech. He's nodding in affirmation. He affirms this. On to potvrzuje. So Srila Prabhupada, he made a massive change in the course of history, not only on the earth, but even in the heavenly planets. Srila Prabhupada udělal masivní změnu v historii nejenom tady na této zemi, ale dokonce i na nebeských planetách. The demigods who fear falling down to the earth, now they want to go because the Sankirtan movement is going on. Polobozi, kteří se bojí, aby neklesli zpátky na zemi, tak nyní to chtějí sem zpátky jít, protože tady se probíhá Sankirtan. Not everyone is surrendering their full life. Ne všichni odevzdávají celé své životy, but so many people have been immeasurably benefited by even just by hearing the holy names. Ale tolik lidí má tak obrovský prospěch jenom z toho, že zaslechlo svatá jména. It was absolutely impossible, ridiculous to think that anyone in Brno could even hear the holy names of Krishna. Bylo to absolutně nepravděpodobné a úplně směšné si vůbec myslet, že by někdo třeba v Brně mohl jenom slyšet jméno Kršny. But yesterday so many heard the holy name. Ale včera tolik lidí slyšelo svaté jméno. Along with the pure spiritual movement of Chaitanya Mahaprabhu that Srila Prabhupada brought, inevitably so many weeds have sprung up. Ale společně s tím velice čistým, vznešeným hnutím Chaitanya Mahaprabhu, které Srila Prabhupada přinesl, tak nevyhnutelně přišel i plevel. So many bogus spiritual movements. Mnoho různých podvodných náboženských hnutí, duchovních hnutí. Even in the name of the Krishna consciousness movement, even in the name of Srila Prabhupada, so many bogus things are coming up. A dokonce i ve jménu vědomí Kršny, nebo ve jménu Šrily Prabhupády se tolik podvodných věcí děje. So we who are so very, very fortunate to have this causeless, undeserved mercy of having the opportunity to participate in the pure movement of Chaitanya Mahaprabhu that Srila Prabhupada brought. My, kteří máme to obrovské štěstí, že jsme mohli přijmout tuto bezpříčinnou milost, kterou si vůbec nezasloužíme, toho, že se můžeme účastnit tohoto hnutí Sri Caitanya Mahaprabhu, a které nám přinesl Srila Prabhupada. Must pray on this most auspicious day, more auspicious than Janmashtami. Se musíme modlit na tento příznivý den, který je ještě příznivější než Janmashtami. More auspicious for us in the sense that Krishna came, but we wouldn't have any idea about Krishna if it wasn't for Srila Prabhupada. Příznivější pro nás taky v tom smyslu, že my bychom vůbec o Kršnovi nevěděli, kdyby nepřišel Srila Prabhupada. So we should pray to never deviate from the path given by Srila Prabhupada. A měli bychom se modlit, abychom se nikdy neodchýlili z cesty, kterou nám Srila Prabhupada dal. And pray for the strength to go on pushing the mission of Chaitanya Mahaprabhu as bequeathed to us by Srila Prabhupada. A modlit se o sílu, abychom mohli dál tlačit hnutí pro vědomí Kršny, a je tak, jak to dělal Srila Prabhupada. We have no strength. My nemáme žádnou sílu. Shakti buddhi heen, amyati heen. We have no strength, no intelligence. Sami nemáme sílu, nemáme inteligenci. But we are simply depending on the mercy, the blessings of Srila Prabhupada. Ale my jednoduše závisíme na milosti a požehnání Šrily Prabhupády.
despite the whole world being indifferent, and despite even within our movement so many different ideas, we should cling to the actual path that we know that Srila Prabhupada gave. I když většina světa se o to hnutí ani nezajímá, nebo v našem hnutí může být mnoho různých cestných představ a konceptů, my bychom se měli modlit, aby jsme se neodchýlili od toho, co nám Srila Prabhupada dal. Knowing that this is the only hope for an otherwise doomed humankind. A chápat, že toto je jediná naděje pro jinak odsouzené lidstvo. Yoga exercise is not going to help anyone to come even 1 nanometer closer to Krishna. Jogové cvičení nepomůže přijít ke Kršnovi ani o 1 nanometr blíže. Singing in a fancy musical style, trying to impress others, that's not going to please Krishna or change people's hearts and purify their hearts. A snažit se zpívat kirtan nějakým velice vyumělkovaným hudebním způsobem, tak to nepomůže nám potěšit Kršnu ani změnit srdce lidí. Supporting the Democratic Party or the Republican Party is not going to... It's this ridiculous hope that some political adjustment is going to be favorable for Krishna consciousness. A nebo si podporovat republikány nebo demokraty a myslet si, že to nějak bude příznivější pro vědomí Kršny, to je taky nesmysl. Writing so many books and giving so many lectures in which Krishna is deliberately hidden, so even if you search, you can hardly find Krishna at all. That's not going to help people know about Krishna. Nebo když někdo píše knížky, kde z oddaných, kteří tam vědomně skrývají Kršnu a vlastně tam nemůžete ani v těch knihách, ani v těch přednáškách, které dávají, najít. A i když ho tam specificky hledáte, tak je to těžké. This completely illogical idea that we can spread Krishna consciousness by not presenting Krishna. Je to úplně nelogická myšlenka, že my můžeme rozšířit vědomí Kršny tím, že tam zakryjeme, schováme Kršnu. So better we stick to Srila Prabhupada's example. He presented Krishna, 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 Krishna and Krishna. Raději se držme Prabhupádova příkladu, a kdy Srila Prabhupada prezentoval Kršnu, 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 Kršnu a Kršnu. He didn't think that, well, I'll dream up a better process. He didn't think I'll dream up some other process. Nemyslel si, že já si tady vymyslím nějaký nový proces. But he sent his disciples out to chant the holy names and distribute books about Krishna. A jenom posílal své žáky, aby zpívali svatá jména a rozdávali knihy o Kršnovi. Distributing books, it says Krishna. It's not hiding Krishna. The title of the book is Krishna. Když rozdáváte knihy, tak to neschovává Kršnu. Tam na tom titulku je napsaný Kršna. And not only does it show Krishna, but it's K-R with a dot underneath it, S with a dot underneath it. So no one, what is it? They can't even read it, but probably go distribute those books. A často ta kniha v tom názvu není jenom Kršna, ale je tam K, R s tečkou dole, S tečkou dole, N s tečkou dole. Lidi to ani nedokáží přečíst. A Prabhupada říkal, rozdávejte tyto knížky. People can't relate to those books. A teď si můžeme říct, tak k těm knížkám se lidé nedokážou vztahovat, potřebujeme mít jiné knihy ještě. Well, I'm very grateful that Srila Prabhupada sent his disciples out to distribute Krishna books because I got a book and I read it and I'm here today. Já jsem velice vděčný za to, že Srila Prabhupada poslal své žáky, aby rozdávali knížky, protože já jsem tu knížku dostal, já jsem si ji přečetl a teďka tady jsem. I have faith that Prabhupada's books can change people's lives. Já tedy mám víru, že Prabhupadovy knihy můžou změnit životy lidem. And they do. A děje se to. And they haven't stopped doing that and they won't stop doing that. A nepřestává se to dít a nikdy se to nepřestane dít. It's practically atheism to say that, well, we shouldn't distribute Prabhupada's books. People don't like them. A je to prakticky na úrovni ateismu, když někdo začne říkat, no ty Prabhupádovy knihy bychom neměli tolik rozdávat, lidi je nemají rádi. We fought against the demoniac governments so that we can distribute these books. My jsme bojovali proti démonským vládám, abychom mohli rozdávat tyto knížky. And then from within our own ranks, no, don't distribute them. People won't like it. They'll become disturbed.
A teď z našich vlastních řad slyšíme hlasy, které nám říkají, a nerozdávejme to, lidi budou rozrušeni, oni to nemají rádi, je to na ně moc. Srila Prabhupada's books and the chanting of the holy name. Without this, how are people going to become Krishna conscious? It's impossible. Knihy Srily Prabhupády a zpívání svatého jména, jak se můžou bez toho stát lidi vědomými Kršny? To není možné. So let us continue with faith in the path that Srila Prabhupada gave us. Tak pokračujeme na té cestě, kterou nám Srila Prabhupada dal. In India, our movement is gained a lot of momentum since the time when Srila Prabhupada was present. Tak v Indii to naše hnutí nabralo velké potence, velké síly od doby, kdy šla Prabhupáda tady. No, it's not byl. potency. It's recognition, expansion. Bylo hodně rozpoznané, hodně se expandovalo. But Krishna consciousness, as Srila Prabhupada demonstrated, is not meant only for Indians. Ale vědomí Kršny, jak ho Srila Prabhupada představil, tak není určeno pouze pro Indii. It's meant for every jiva in the universe. Je určeno pro všechny džívy ve vesmíru. Especially those in the human form can take advantage. Zvláště pro ty, kteří mají lidská těla, mohou toho dobře využít. So here in the Czech Republic, there's also very good scope for spreading Krishna consciousness. A tady v České republice, tady je taky dobrý prostor pro rozšíření vědomí Kršny. At least as far as I can see, people in general are not as psychologically messed up as the further west you go. Aspoň z toho, co já vidím, tak tady ty lidi nejsou až tak moc psychologicky rozhození, jako když jedu více na západ. As soon as you, I mean, it's crazy here, but as soon as you cross the border into Germany, it's craziness. I don't know, is there any word for it? There must be some German word some long German word for it. Takže tady je to taky šílený, samozřejmě u vás. Taky jsou tady to šílená společnost. Ale když překročíte hranice s Německem, tak tam je to ještě šílený já nevím, jak to ani nazvat. Možná musí na to být nějaký slovo. Určitě na to bude nějaký německý dlouhý slovo složený. But they think this is the summit of human civilization. Oni si myslí, toto je vrchol lidské civilizace. Spiritual revolution is required. Potřebujeme duchovní revoluci. The complete change of course of human society. Úplnou změnu směru lidské společnosti. At least there are individuals who will come and take to Krishna consciousness. Aspoň nějaké jednotlivce můžeme z toho vytáhnout a přimět je k vědomí Kršny. So let us again rededicate ourselves to make Srila Prabhupada happy by ourselves becoming Krishna conscious and participating in Srila Prabhupada's movement to make the whole world Krishna conscious. Snažme se Srilu Prabhupádu učinit šťastným za prvý tím, že my sami udržíme a budeme mít pevné vědomí Kršny a budeme se účastnit tohoto hnutí, aby se toto hnutí rozšířilo mezi všechny. Let us bow down at the lotus feet of Srila Prabhupada. A pokloňme se u lotosových nohou Srily Prabhupády. Beg for his mercy. Žebrejme u něj jeho milost. Beg for his mercy to purify us. Žebrejte u něj jeho milost, aby nás očistil. And if he so wishes us to empower us to do something substantial. A pokud si tak přeje, ať nás prosím splnomocní, abychom mohli udělat něco podstatného v jeho misi. As we say every day. Jak říkáme každý den. All glories to his divine grace, Srila Prabhupada. Všechna sláva jeho božské milosti Srilovi Prabhupádovi. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Preshtaya Bhutale Shrimate Bhaktivedanta Swamin iti namine Namaste Saraswate Deve Gauravani Pracharne Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarne. So what's the program now? Program now is offerings. Yeah. We can read upstairs there in front of Srila Prabhupada. Or? Yes.
Takže teďka bude Well, the čtení. individuals come. There's not enough space for everyone, but the individuals can stand in front of Prabhupada. Okay, I can translate here down. Yeah, how about? Yeah, that's all right. That's good. Yeah. Takže uděláme to tak, že můžete sedět tady dole dál a ti jednotlivci, kteří budou číst offering, tak vyjdou nahoru, přečtou Prabhupádu, já budu stát tady pod schodama a budu se to snažit pěkně nějak přeložit.